Dobrý den, dámy a pánové, já jsem nový motokuchař Josef Pepi Ressler a dneska si ukážeme, jak kurevsky zvýšit výkon pekáčů díky 72 polské trysce. Je to taková kurva, tu je to šikmé, vidíte, tady to mám navrtané jak hajzl, ale tu je to větší, jo, to jde. Tak si to předvedeme, dámy a pánové. Vezmete šrubovák, ne nějaké kopito, ale musí to být dřevěné, aby vás nebolela ruka. A ty se tak úplně budeš soustředit, tady jste nechvíli tu trysku a nerozmrdáli. Povolíš to, píča. To vystřídní kameramany. Tak. A ještě bych chtěl podotknout, Horste. Na tuto trysku nezaplatíte 500, ani 700, nýbrž 1500 a to se vyplatí. A nezapomeňte, když zavoláte do 5 minut, obdržíte náhradní trysku 68, na kterou vám to konečně pojede a to se vyplatí. Nestratí. Pozor, Pepi. Čá, nesmíme jako pálit válec, my to testujeme na horkém stroji, aby jsme viděli, jak se to chová při provozní teplotě. Výborně, Josefe! A co nám ještě píš o této trysce? Je mosazná, jak jste si určitě všimli, a má velice měkký závit. Utahovat se ji neoplatí, protože u servete už ji nepovolíte. Tak, a nyní si předvedeme, jak jezdí upravený chrchel ze 72 trysků. Protože v naší redakci víme, že na 72 trysku to na nohu jde nakopnout kurevsky blbě na sériovce. Tak si zapneme profesionální rezervu, máme tam jedničku, odpáláme skřínku a jedeme. Výborně, Horste. Jak jste si všimli, dámy a pánové, motor na 72 trysku jde kurevsky špatně do otáček, žere to jako kurva a vůbec to nemá tah a to se vyplatí. Teď, tady jsme na Zlínsku, víte? Když tady vidí hradišťáka, tož by mě sežrali. Moc to nejelo, tak musím si říct odtrh. Já to ani nedotahuju, protože mám perfektní závit hlavě. Moje, to je odtrh na piču a je to černé. To musíme seřídit. No, to je lepší. Jak jsem říkal, je to lepší sportovní odtrh, to mě poradil tata, víte, je totiž hodně chytré. Řízení odtrhnu na svíčce, to mě poradil tata. Já jsem to říkal, on totiž hodně chytré. Tam proti cigánům vete, aby se od tého začernili, ani už se černí dost. Toto vede Paulina, on je totiž popič chrom a to se mu také lůbí toto. Cigáni, to je můj festu, za který mi spadl zepta. Jak se říká, dáme cigáno, aby se to začernili. Už je to černý, na prdele, kurva, fix, jebu na to. Je to proti cigánům, ne proti bílým, jak mám já bílé ruky. Střih.